Dobrý den, máme pro vás zprávy z Hodonína a začneme je u vody. Další podporu získal projekt turistického splavnění Staré Moravy v Hodoníně. Schválením memoranda ji vyjádřilo krajské vedení. Při výjezdním zasedání krajské rady v Hodoníně došlo ke schválení memoranda, kterým se radní Jihomoravského kraje zavázali podporovat plán ředitelství vodních cest v Hodoníně na vybudování plavební komory, přístaviště a obratiště lodí na Staré Moravě. Předmětem memoranda je spolupráce při vybudování plavebních komor na řece Moravě v místě Hodonínského jezu s cílem napojení splavné vodní cesty na areál Slovanského hradiště v Mikulčicích a dále pak zpřístupnění ramene řeky Moravy pro rekreační plavbu a související výstavbu přístavu Hodonín. Sám hejtman už před časem deklaroval podporu. Tímto krokem se k ní připojil zbytek rady, který ve splavnění vidí přínosy hlavně pro rozvoj turistického ruchu ve městě. Protože si myslíme, že to může být jedna z cest, jak tenhle region zatraktivnit, přinést mu turisty, to znamená taky ale pracovní místa a řekněme nějaký hospodářský rozvoj. My to ještě město Hodonín musíme schválit v radě a následně v zastupitelstvu. Obě strany předpokládají, že se schvalování v Hodoníně podaří ještě v červnu ukončit, aby se co nejdříve podařilo dokument také podepsat a především se jim při práci začít řídit. Jak hejtman několikrát zdůraznil, jde o turistický projekt, který by lidé neměli zaměňovat s plánovanou stavbou překladiště v lokalitě Nesit. Desítky lidí, kteří jeli v pelotonu v čele s velocipédem, mohli začátkem června potkat řidiči na silnicích Čech, Moravy i Slezska. Josef Zimovčák se po roce opět vydal na svou nadační cyklotur Na kole dětem. Velocipédista Josef Zimovčák na začátku června vyrazil na tradiční pout na podporu malých onkologických pacientů. Na téměř 1200 km dlouhé trase, rozdělené do 10 etap, ho opět podpořili lékaři, sportovci, olympionici, ale také nadšenci nebo ti, kteří si chtěli udělat výlet na pár kilometrů. Zavítal také na Slovácko. Dneska třeba neděle a mě překvapilo, že tyto dny, kdy jako nejsou děti ve škole a tak dále, takže těch lidí je hodně a i ta reakce těch řidičů je velmi příznivá, že už se nestává, že prostě ty palce dolů a že spíš pochopili ten význam smysl toho projektu a to jsou takové ty malé vítězství v rámci té naší činnosti. Na kole dětem je projekt, který podporuje zotavující se po onkologické léčbě. Jeho cílem je získávat peníze na jejich následnou rekonvalescenci v ozdravovnách nebo léčebnách. Díky získaným penězům si děti mohou poléčit duši. Stačí jen třeba 2 týdny správné péče, aby byla vidět jejich proměna. Jak páni doktoři, tak rodiče především říkají, že je neuvěřitelné, jak za těch 14 minut děti rozkvětou a že by nikdo nepoznal, že před 3 nedělami ještě bojovali do života, to doslova. Cyklotur Na kole dětem zavítala při jedné z etap také do Hodonína. Město na projekt věnovalo 20 000 korun. Podpořit léčbu malých pacientů mohli také ti, kteří na místě zakoupili nejrůznější cyklistické předměty nebo přispěli do prosklené kasičky. Jednou z těch, která peloton na Hodonínském náměstí vyhlížela, byla i Nela Bicková. Cyklotur absolvovala se synem Honzíkem, jehož otec byl vynikající veterinář a handicapovaný cyklista Jan Bicek. Ten bohužel v loni na podzim svůj boj se zákeřnou nemocí prohrál. Vlastně já jsem tady na cyklotur potkala i manžela, takže jsme loni tady měli svatbu a 3 měsíce po svatbě manžel zemřel, takže teď se sem vracíme jenom za přáteli a tak tak. Při akci Noc v muzeu míří do galerií nebo muzeí i lidé, kteří na to v běžné dny nemají tolik času. Galerie výtvarného umění v Hodoníně si pro ně připravila pestrý program. Do Nocí muzeí se zapojují i galerie, které plní funkci muzea umění. Pravidelně se jí účastní i Galerie výtvarného umění v Hodoníně, která program připravuje vždy v souvislosti s aktuální výstavou. Ta tentokrát patří významnému krajináři Stanislavu Lolkovi. Podospěla je ta výstava Stanislava Lolka a na to jsou navázané programy pro děti. Stopování zvířat, které on maloval, je vyprávění o jejich životě a tak dále. Jo. Pak měli děti možnost si vystupovaná zvířata vybarvit v omalovánkách, anebo si je mohli sami namalovat. Nenechali se dlouho pobízet a ujali se štětců nebo pastelek. To mohli ale i dospělí, pro které byly připraveny velkoformátové plochy. Vyzkoušeli si práci, které se věnoval Stanislav Lolek. Maloval krajiny, takže máme tady plátna přichystaná větších formátů, kdy si mohou lidé i dospělí zkusit velkoformátovou malbu krajinářskou. Proto tady máme lektory. Já se snažím lidi jako odchytit a navnadit je, aby překonali ten ostych a šli do toho. A jak takové to dítě tam oslovit,
Jo, protože děti nepotřebují moc oslavit. Ty jdou a počmálají celý byt, celý dům, všechno, co jde. A pak si to ten dospělý jaksi často jakoby odnaučí, bohužel. A já se snažím tam to dítě zas probudit a probudit v něm tu radost z toho malování. V případě galerie není úplně přesné označení noc v muzeu. Pokud chce podobné zařízení nabídnout lidem aktivní zábavu, musí jim poskytnout i dostatek světla, které je k malování potřebné. Uspíšený začátek programu proto patřil hlavně malbě. V dalším průběhu akce pak došlo i na jinou zábavu. Pro děti loutkové divadlo, pro dospělé přednáška o evoluci lidského těla. Závěr obstarala cymbálová muzika. Benefiční koncert pro Petříka a beseda u cymbálu se uskuteční v sále Evropa v sobotu 18. června v 19 hodin. Vystoupí cymbálová muzika Galán, Duběnka, sestry Stávkovy a další. Zábavná hra s názvem Pohádkový les zvířátka v lese se uskuteční v neděli 19. června od 15 hodin v dětském městečku Bažantnici. Ve víceúčelové sportovní hale se v sobotu 18. a v neděli 19. června odehrají zápasy mistrovství České republiky ve florbale žen. Dnešní zprávy z Hodonína jsou u konce. Na další se můžete těšit v pátek. Na viděnou.